že jsi vybral jako na sobě stejné oblečení jako Grimm, nebo jak se jmenuje druhý? Grezel, ano. Je to náhodou. Má to nějakou spojitost nebo? No, dobře, co nás zaspíváš? Pec nám spadla, tak. David Bednář, pec nám spadla. Pec nám spadla. Vyčerno! Námi postaví, tady pesař není doma. A mladí to neumí, zavoláme na patíka, co má velké kladivo. Já do toho 4 rány a už je to hotové. Tak já bych vracet tu věnu zpěvu. Já bych řekl, dal si doma všechno. Je vidět, že jsi disponovaný, že talent nemáš. Ale snaha tam byla a jelikož jsi z Černé Hory, tak já opravdu srdečně záležím. Tady předám to Heleny, nebo vlastně Heleně Vondračkové. Vondračkové. Bedinka, byla vidět na tobě velká tréma. Neprodal to, co v tobě je. Na tom hřišti naopak to vypadá líp. To bude pondělí. A za to oblečení bych dal těch $5. Nedávám za zpět, jo? Já jsem v tím chodil taky a... Teď je důležitého prachy, počkej ještě. Mluví se španělské. Je španělské.